Čau, já tě vítám další díl, dneska tady mám další video ze hry Tom Gold Run a dneska tady máme, se podíváme na poslední upgrade, teda nevím, jestli si dneska ještě vyděláme nějaké ty coiny, ale dáme prstatý devátý, chci dám poslední tady upgrade, takže zkusíme to odehrát. Když tak pak na nějaké hvězdy koupím 100 coinů. Za jednu hvězdu máš 100 coinů, což je prostě tak dobrý. Za jednu hvězdu 100 coinů. Prostě 100 coinů máš to. 100 coinů. To je nejlepší. Oh. Dalších 100 coinů. Až budeme mít přes 1700 coinů, tak už se zabiju, nebo nezabiju, no, to je jedno. Je tady to. No, ještě se to celkem dá zvládnout, ale... Uf. 15 hvězd, už máme 16. Takže už bychom to mohli mít. Ale já se schválně zabít nechci. Vidíš, asi pak se zabiju, ale nechci za to jako utrácet všechny hvězdy, když to můžu normálně ve hrách získat, ve hrachu. Pořád potřebujeme, pevně už mám max. Ještě se to dá zvládnout. Tady tohle já úplně miluju, tady tuhle mapu. A už jdeme zpátky do města. Už na tuhle mapu nemůžu pomyslet. Tak, ha. Do moře jdu 100%, ne? To bez váhání. No. 32. Potřebuju, ale i taky, teď jsem dal za 180 těch hvězdíček na hodnou kartu a o jednu, kdybych trefil vedle, tak by mi padla ta elfka. Já už jsem to kdysi hrál, jsem měl policajta a teď nevím, kdo tam ještě byl. Vždyť si normálně dostaneš za peníze, můžeš si je koupit. Jsem to dostal zdarma. To je prostě nejlepší. Já jsem nevzal ani jednu hvězdu, ale já ty coiny fakt potřebuju. No, coiny jako. Bývá zase nenaštval některé. A, dvojčit, yes. Ne, trezora, mám zrovna dvojčit, co tu nechci. A, ještě to zvládnu, ještě něco poberu dvojce. A, ještě jsem něco probral. Probral, no. Ha, už to teda máme, ale já se schválně zabíjet nechci. Tady tam v duchu je to nejlepší. Nemůžeš se zabít a sbíráš tu koně pořád. Tak. Doufám, že tady bude kanál. Yes. Máme to. 2000 coinů už to vypadá, že už je asi bude mít. Ano. Ale už je máme, nebo ještě ne, ale teď už jo. 2000, a teď už to začíná být opravdu těžší, i když se to jako ještě dá zvládnout. No, jdem do vzduchu, ať se, jako, nebude to schválně zabité, ale mám tu velkou pravděpodobnost, že se tu zabiju. Tak proto jsem tu šel.
Ah, dvakrát. Já se chci zabít, dejte mi to něco těžšího, tak proč jsem si bral helmu? Ježišmarja. Mě by dali... Mě by měli dát dobrou cenu. Za hloupost. Já nechci konec. Dejte mi tam něco, já se chci zabít, Ne, zabij se, ne, já se chci zabít. Pak se chcípnout. Ne, proč mi to děláte? Ach jo, já se nechci konec, už je konec, já nechci. Jo, ale nechci. Jo, proč si beru přilbu? Chci zabít. Jo. Bylo schválně, jo. Tak dáme jí 100 hvězd a zabijem se. Ne, nezabijem. Zabijem, nevím, já to nevím. To mám taky velkou pravděpodobnost, že se tam zabiju. Mně jedna hra zabere celé video. Jo, yes, jo, yes! 99, ne! Yes, dali jsme to, ale... To je 99, yes. Máme tady další level. Tebe už nechci, ty si na nic. Tak si to rovnou vylepšíme. Počkej. Aha, už nemůžu. Ty můžeme ještě to poslední to dole. Ještě. A dáme go. Jo, to je to, jak to padá, tak to nesnaším. To jsem se tak milionkrát zabil. Už to kutali. No. Tak vidím, se to dá, zatím to ještě pomalejší, ale... To bude rychle, tak to fakt nejdu. Já nechci box. Tak mám cítlu. Jo, jdem se zabít. Už tady si myslím, že bych mohl přežít. Pokud jste neviděli minulé díly, tak až se na tohle dodíváte, tak si tam běžte hnedka kouknout. Ještě, že se ty dají ty balvany přeskočit. Kdyby se to nedali, tak by to, tohle bylo nezvladatelné. Já mám 22. Dvojtíme si to. Pokud ještě u mě nemáte odběr, což spousta z vás ne, tak to běžte hnedka napravit. A vy, co tam nemůžete dát like ani odběr, tak se běžte přihlásit, jo? Prosím vás, jako... tak... Auto, já chci auto. Chci nějaké zrušo. Já chci auto. Ať do toho. Jako mě to auto baví. Taky to si to chcete, vás to možná nebaví, ale mě to baví. Jsem na to expert. Spousta lidí tohle dává, ale... Mě to prostě tak, ale tak baví. A ne, kdybych to nevzal to letadlo, tak jdu do toho, jak tam se valí.
Pojď sem. Co se to dá zvládnout? No. Mám 41 hvězd, to je dobře. Já jsem to ještě přežil. Wow, to fakt nechápu, jak jsem to... Nechápu, jak jsem to mohl přežít. Já vím, že mi není moc rozumět, ale já jsem Ostravák. Nebo Ostravák. Nežiju v Ostravě, ale na Ostravsku a... To tak rychle mluvení je tu zvykem, víte? Víte, Pražáci? Pražáci? Tak dáme 50 hvězd a zabijem se. Jo? Ale já se nechci zabít v tomhle módu, na téhle mapě. Tak se zabijem, až budeme ve městě. Se v pohodě zabijem ve městě. Je to těžší, jo, co nechci zabít schválně. Yes, jo, já jsem typil. Mám takovou radost, že jsem chci tmit. Nikdy bych to neměl. 305. Koupíme si diamant 2. Ty, které si nechází. Kolik gemů? 80, málo. 1000 goldů, 4 bomby, 20 kartů. Ty si koupíme... Jednou takhle, zaokrujeme si to na 20. Tak. Jo, čekaj. Si tu něco vylepšíme, jestli můžem. Ano. Vylepšíme si to. Ještě jednou. Tohle. No, já bych to pro dnešek ukončila. Doufám, že si toho videa líbilo, dejte tam like, dej mi odběr, se budu těšit další videa. Tak čau.